Ta má opravdu nové účinky, je nová z nových materiálů. Neděste se, že je takhle svaklá, jo? To vůbec nevadí, takhle se dneska normálně bude prodávat. A já si vyberu 2 dobrovolníky, ale Jožka a Jarda. Tak pojďte ke mně, hned si ukážeme, jak prakticky krásně můžeme použít tuto pastu, tak ji nádherně odevřete, dáte na kartáček, vidíte, ani nemusíte být nový, stačí starší. Takhle to tam propátnete.